Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Jsme před útokem Tobaro. Kde teda mimochodem vznikla vzpoura. OK. OK. Nevadí, počkej, jsme dobrý, v pohodě. OK. Sídlo dobyto, proč to? To. Sídlo bylo. Možná. Tam nebyla žádná obrana? OK. V pořádku. A spouru může tady dorazit sám. Za asistence Aranesi. Oh. To byly posily ze sídla a oni... No, oni je fakt, že byli dost zraněný, ale... Můžeme vylepšit. On se sám má, myslím, že... Má 8 z 10, já myslím, že má 10 z 10. OK, nevadí. Hele, my se všichni nám vylevilovali, všichni šlechticové, všichni hrdinové. Tak, a já jsem si říkal, že bychom se mohli podívat, jednak jsem teda chtěl asi jet tu, no, já jsem chtěl Aranesu trošku vylepšit, ale počet schopností armády plus jedna. To nám přidává ty náboje do těch děl, jasně, dobrá. To nám vylepšuje armádu. Já jsem přemýšlel před ještě nad tímhle, co nám trošku vylepší Aranesu na kampaňový mapě. Mně se spíš líbí tohle. To získávání, ty zkušenosti pro ty jednotky nově naverbovaný. Ona ale nemá nikde žádný, jo, někteří šlechticové u některých frakcí mají možnost hodně výrazně vylepšit své jednotky při naverbování, respektive mají schopnosti nebo nějaké vlastnosti, které vám umožní verbovat již zkušené jednotky. Tady jenom tohle, to je taková klasika, myslím, že to má skoro každý. Takže ona nic takového úplně nemá. Já jsem právě myslel, jestli ty piráti tady budou někde, a ty zombie, jestli tady budou někde vyloženě mít nějakou vlastnost, díky kterým je budu moci verbovat velmi zkušené už, a asi úplně ne. Takže my pojedeme asi normálně. Pojedeme Aranesu vylepšit. Já jsem to chtěl. A pojďme v tom pokračovat, nebudeme přemýšlet nad jinýma věcma. Hele, 13. Budeme potřebovat ještě 7 levelů na... Kdo to je? Robin. OK. Robin je docela jako... Hodně silný v boji. On jako síla zbraní, to je jako mašina, ale. What the fuck? To je strašná mašina. Dobrá. PT ho. No, PT už má nesmrtelnost, OK, to musíme dát. A sam velryba. Kolik já mám u sama? U sama jedu davy. Zatím asi dáme doplně zdraví bojovníkům. Teď otázka, jestli ho udělat samostatného, anebo jenom jako podporovat. Jenom jestli jako armádu, která bude podporovat. On má docela hezký věci. A my dáme obyčejný podpoření armády, aby naše jednotky byly silné. OK. Dobrá, s tebou postavíme něco, Araneso. My máme peněz. To je až takhle za desítku. Já bych chtěl snít tuhle řadu teďka.
Případně... rozjet novou řadu. Co ti? Tady bych si možná počkal na tohle. Jo, tady si možná počkáme na tohle. Co ti lítající, co ty létající jednotky? Já jsem ty netopíry úplně... jak říkám, no, to je taková lehčí jízda, mě to úplně nevyhovuje, s tím úplně neumím nikdy zacházet, většinou to zapomenu, zemře to tam, člověk se o to musí starat, aby to přežilo nějak. Pojďme se ještě podívat spíš na jiný sídla, jestli nepotřebují nějakým způsobem vylepšit. Přemýšlím, jestli tady to vylepšit na dvojku. Já jsem to chtěl zbourat, že jo, tady. To byl právě ten důvod. Tak teď přemýšlím, jestli to vylepšit na dvojku, nebo to skutečně zbourat. To baro opravíme minimálně, tady to bude chtít zvednout růst určitě. Sartose zatím nic, tam nepotřebujeme. Amira Gileanu. Ale jo, tady bychom mohli, je to tohle to teda, teoreticky. A nebo... tohle, to je takový, jako je to unikátní budova pro tohle, ale potřebujeme to úplně, jako je to nutné, po čem teďka toužíme, jestli nám toho staví dost. Nechme si možná něco v banku. Co jsem to tady chtěl postavit, sakra? To kdybych já teďka věděl, co jsem to tady chtěl postavit. Obranu tady máme. Jo, už vím, co jsem tady chtěl postavit. Tohle. OK. On už to má... už máme moždíře, takže jako bohužel, teďka to zbouráme, nedá se nic dělat. Provincie je naše konečně, Estálie je naše, co tady potřebujeme. Růst by se hodil, nákaza 65%, to je hezké, růst by se hodil, náklady pro zombie, vernost nebude klesat, veřejný pořádek by tak jako úplně nebyl asi marný, ale teďka se tady pohybují naše armády, tak to přežijeme. Pojďme dát ten růst. Ale, že by nám už někdo, kdo nám pítí, ne, sám nám vylevloval, a je, to bude zase rozhodování. Takže tohle je v podstatě mechanika převzatá z říče, myslím, že jo, kde dosazujete svý šlechtice do roli ministrů, respektive nějakých úředníků a tady spíš jako nějakých pokladníků a sekretářů a všeho možného, řekněme důstojníků asi. A my můžeme, každá vlastně ta pozice nám dává nějaký extra bonusy. A máme tady navigačního admirála flotily, to dává, vyber šlechtic, získá následující efekty. Ten daný šlechtic získává následující efekty, jo. OK. Škoda, jsem myslel, že ty efekty jsou, že budou pro všechny. OK. Jo, oni jsou některý. Protože platí pro všechny provincie, že jo. Příjmy ze všech budov, cena obřadu, náklady na verbování jednotek, všechna vojska v celé frakci, OK. Je to víceméně pro všechny. Dohled v kampani, přirozené ztráty, pohybový dosah v kampani, náklady na udržování, pro palubní roubíře, terorgeisty, prašivé psy, těch moc nemáme, takže to je asi úplně jedno. Pán Bestý, jasně. Velitel dělostřelců. Zranění způsobené střelbou, zkrácení doby nabíjení, munice. Velení, obrana zblízka, prodav pirátských zombí, můžeme jenom tyhle ty spodní. Mně se docela teďka líbí tohle. No pak můžeme přesunout, ne? Teoreticky. Myslím, že jo. S tím pádem ale, že bych... co jsem to koupil? Tohle jsem koupil, že jo? Jo. Bude o něco malinko levnější. O pár drobných peněz. A na Arenesu to platí taky. Ne, na Arenesu to neplatí, to má furt za 2000. OK, nevadí. To je asi všechno. Pojďme dál. No výborně, 5500. Jasně. Řád učenců byl zničen. What the hell, Kim? Dole, na jihu.
Leda Tomb Kings tam jsou nějací, anebo Skaveni tam ještě docela řádili. Dobrá. To je Bilbali. To byl Bilbali, okay. Dobrá, pojďme se podívat asi na Skaven Blight. Skavenmore, hlavní město Skavenů. Teda myslím, že to je hlavní město Skavenů. Je to hlavní město Skavenů. A oblehneme ho. Jaká je posádka? Není vůbec silná, což je super. Já jsem mimochodem tady naverboval před natáčením ještě královnu Bes, což je z obřadu. Tady. Jo, za 1000 proč ne, že jo, asi. To se hodí. To je taková ta věc asi, kterou by tady prostě člověk měl mít v té armádě. To je taková nezbytná, řekněme. Ještě když se přesuneme, na tohle absolutně zapomínám. Ostatně jako vždycky. Takže... Štívá zastava dává velení, pohybují se v kampani, šanci ukrást předmět. Tak, to by mohlo stačit tobě. Bráme tohle. To máme víckrát, tohle sartosanského kreslíře map. Těch jsme zajeli hodně. A ještě bych dal Robinovi, jestli máme něco pro Robina. Zbraň by tam měla být jasně. Jinak všechno. Má plavčíka? Kdy vzal plavčíka? Co dělá plavčík? Náklady na stavbu budov. Okay. Tak jo, tak v pořádku no. Tak pojďme to dobít. Mně se nechce čekat, hele. Zranění oheň, 6 způsobem zranění zbraní. Cool. Trošku víc ztrát, než by bylo. A on měl tyhle, on měl ty hlubinný stráže. OK, jdeme to vyplnit. Je to naštěstí jenom samostatná provincie, která neovlivňuje nic, co máme. Pak to bude trošku peklo to dávat dokupy asi, ale... Co se dá dělat? Tak, a máme peníze nějaký, takže můžeme zase jet upgradey. A obchodujeme my s někým vůbec? Ne. Bylo mi možné, abychom s někým obchodovali. Není si jistý, jestli chce uzavřít dohodu. No s Bretoncema nechci, když nechci časem utočit, že? Co tady hoši jako Musilon? Ok. S normálníma upírama. On má takový pocit... Ona nemá ráda úplně upíry, ne? Aranesa, my s nikým úplně nemůžeme obchodovat. Požehnaná hrůza. Nejen s nikým obchodovat, což o to obchodovat, ale my s nikým ani nemůžeme pořádně uzavřít nějaké dohody, protože... No jo, my máme velmi nízkou spolehlivost, tak to se asi ani nemusím snažit. O, byla ta válka, no. To byla ta válka. V Bilbali teda bychom to mohli dát směrem tímhle, možná. Co je tohle? Normální příjmy, přidal prostě jenom příjmy, čistě. Co jinýho? Ne? Ne? Asi. Je fakt, že tahle provincie nemá žádný možnosti verbování, to je docela problém, ale... Je to problém? V Magritě bychom to postavili všechno. Ne? Pojďme peníze.
Jsme Piráti, chceme peníze. Jo. A zde... Zde by to chtělo něco jako v tomhle ohledu. Jak jsme na tom v Sartose? Kolik tady máme? Přebytek jedno kolo do čtyřky, potřebujeme pětku, OK. A máme tady... Jo. Tohle nám dává nejenom víno, ale teda i náklady na stav budov, což je fajn, to si zatím necháme. Pak to asi zbouráme, protože až budeme všechno postavit, tak je to zbytečný, akorát to blokuje místo. A jediný, co to přidává, je minus 10% na verbování zdejších jednotek armády, což je fajn, ale možná v určitý fázi hry už to nepotřebujete. OK. Co tady stavím? Tady stavím tyhle ty joudy, takže ty vedle nechci asi úplně. Kanóny by to možná chtělo tady. Kanóny a nebo spíš tohle chci stavit vedle možná, nechci to stavit tady, nebo tam je ta ještě jedna speciální budova, není tady ještě nějaká speciální budova. Jo, tady je tohle, maják dračího zubu, tvoje frakce vidí všechny námořní oblasti, to chceme postavit, to je ta poslední budova, takže zde by to teda chtělo postavit něco, kde budeme moc verbovat asi i kanóny, dělat tak dělat ty srandy, plus tohle. Nic jiného tady totiž asi nemá úplně už smysl cenu. Ano, přesně tak. Stejně, tohle z toho pak zbouráme. Možná. Jo, to bychom mohli zbourat. To už pak nepotřebujete. Jediné, co se tady pak dá, až máte postaveno a růst je plný, tak šance na úspěch akcí nepřátelských hrdinů. 15%. No, relativně, nebo 20%. OK, dáme tohle. Pojďme to vylepšit, když jsme teďka prachatý. Když jsme teďka prachatý, máme na to prachy, máme, budeme prachatý, jadadadá, zupa, jdeme dál. Benny tich, Benny pitomec, truchlý vidě si připravím k výkonu, jo, oni nám ho vlastně zabili, Bennyho, Benny, ty jsi ale pitomec. Bedumc, Kolik má? To je trojka. Benny, zvládneš to? 43%, zkus to. Úspěch. Benny, vidíš to, že to jde. Benny, Beňáku. Benny, Beňák a... Jak to, že mají zase hradby? Okay. To je chodec, jo? A, to je rychlost. A... Psi jsou sice rychlí, ale chceme ještě rychlejší. To bude ale bolet už možná tohle. Psi to bolelo. Okay. Já se nechci. Nechci se úplně zdržovat. Takže jasně, provincie je naše, jasně. Ulala, tady jsou nové. Obsazený Skaven Blight. Co tady je za budovy? Normální budovy. Relativně málo budov se mi tak jako zdá ty Piráti. To je nový... OK. Dobrá. Samík nám vylevloval. Same, co s tebou? Sam by prostě mohl být zombie pirát. OK. Zatím nepotřebujeme vyloženě dávat dokupy nějakou mega armádu asi. Protože to, co jsme si teďka předsevzali, jsme splnili. Jediné, co nás teďka asi čeká, je zobít tohle z toho. Hřbitov Galeon, což bude docela už sranda. Takže jakmile se začneme přesouvat, tak naverbujeme jednotky. No, což by mělo být tady někde. Tady asi to bude chtít ty hlubinný stráže naverbovat. Brzy. Takže si možná necháme peníze. Už uděláme jenom drobné stavební úpravy na našich sídlech. Sem tam něco. Sem tam přibijeme někde hřebík. Sem tam nahodíme omítku. Ale... To bude tak asi všechno. Jo, dobrá. Co kdyby se shodil do táborového? Ještě ti to trošku pomůže, paráda.
Je problém, že bychom neměli nikde žádnou velkou bitvu. Nebo jako měli, ale oni se nepočítají oblíhací bitvy, to je škoda totiž. A nebo nebyla dostatečně velká možná. Jo, že nemůžeme verbovat ty special jednotky přes to, přes ty mrtvoly. Což není hezký. Jo, tady jsou temní elfové, tady máme... Tohle bychom mohli sejmout, získat další stříbrňák, respektive odemknout další jednotky. To by nebylo vůbec špatný. Tady zavedeme veřejný pořádek určitě. My budeme stránce proslulost. Na chvilku. Hlavně bych se měl teda podívat, co máme všude jinde. Růst ještě asi chci tady. Tady jsme to získali nově, tady máme co? Veřejný pořádek. Hele, tady už veřejný pořádek nepotřebujeme, tady by to chtělo růst. Tak. Nevím, to vždycky zapomínám tohle to aktualizovat po čase. Tak, jo, jdeme dál, pojďme. Trpaslíci se skonfederovali se Zuvbárem, logický to krok. Mimochodem, poklady, jak jsme na tom s pokladama? My jsou daleko, co? Je něco blízko relativně? Relativně. Jsou dva nejbližší poklady, co máme. Randallovy hádanky a Grimnirovy hádanky. A přemýšlím, že bych poslal pitomce Bennyho. A bylo by možná bezpečnější ho poslat sem, ale asi teďka. Pojedeme Randallovi. Tak. Zde můžeme vylepšit tohle, nádherný. Jak nádherný, ano, děkuji. Dobrá, tady to bude chtít vylepšit tohle. Přebytek 16. Cože jsem to chtěl udělat s přebytkem? Postavit, že jo, něco. 13. 13. Ale ne, Araneso, prosím tě, kam se zase... Araneso. Tak. Zlepšíme tohle? Za 6 tisíc. Tohle vylepšovat nebudeme. Pro našeho milého samíka. Měli bychom začít asi verbovat ty jednotky, co? Úroveň 1. Úroveň 2. Myslím, že si nevykopnu prostě a nenaverbujeme dvojky. Tohle vykopneme, ten... Tohle! Ne, tyže má... No tenhle má těsně před... No, ten má taky dvojku. OK. Pojďme udělat normální... On přichází o věrnost vlastně, sakryš. Kolik máš věrnost? 8. Možná, hele, víte co? Děláme to jednoduše. Vás spojíme teda. Wow, zajímavé. Hnedka doplní. Jasně, dostaneš nový a dostaneš i střelce, ale střelce dostaneš tyhle, tak. A... Dostaneš ještě tyhle střelce. Dobrá. A chtěl by ti to naverbovat nějakýho hrdinu ještě mimochodem. Aranesa zatím zůstane tady, kde je.
Ono jí zbývá jedno místečko, jedno takové malé, hezké místečko, které by si mohla zaplnit nějakou jednotkou, ale jakou? Já bych to viděl na to, že dáme ty hlubinný stráže, jakmile se přesuneme vedle, jenom jsem se chtěl podívat, jo, je to bonusy pro hlubinné stráže, okej. Určitě tebe nahradíme, dáme tam dvě hlubinné stráže. Otázka je, co s tou svobodnou kumpaní ze Sartosy, ona se zatím vždycky osvědčila, je to poměrně silná pěchota, je hlavně už vylevlovaná, ale hlubinný stráže jsou hlubinný stráže a navíc budeme mít bonus za ně. Prkínka vždycky vedle. Máme? Navíc já mám takový pocit, že jasně, ještě máme obranu pro ty sartosanské jednotky. Možná je omezíme, jenom lehce uvidíme. Penny? Je na to jsi ty. Aha, okej. Tak jo. Dobrá. Efekty obřadu končí. A která oblast? Jo, tak to mě nezajímá asi úplně. A ty jady de hell, Benny. Bys mohl šířit nákazu, co? Co ty na to? Když už takhle jako všude pochoduješ. The decks of the river have not tasted blood in a while. Okay, Henry, je to. To se mi nelíbí. Už to musí takhle obcházet. Už oni všichni zase vylevlovali, jak to, že tak levlujou? To je neskutečný. To je neskutečný. Dál jedeme Aranesu prostě. Dál jedeme Aranesu. A tady je to vy to? Je to není ještě, takže to bychom museli čekat a mě se čekat teďka nechce. Očkej. Já vím. A nemáme mrtvolu nafouknutou tady žádnou. Jednu koupíme aspoň. Ježiš, vy ještě máte levly a bonus čelním útoku, to se mu určitě hodí a pítí mu. Aby mi ho trošku nezmasakrovali, chlapce. Pojedeme, vyjedeme s tebou i přežije to ta oblast. Kolik je tady? 32 plus 5. Ta oblast to přežije. 32 plus 4. Úplně krásně. Nezničí Bilbali. Nezautočí na Bilbali, to se mi nelíbí. Bilbali má hradby ale, což by mohli nějakou dobu přežít. A co máme zde? Chceme to opakovat tady taky? Udělat to stejný? Přemýšlím, jestli to tak uděláme. Jestli tady prostě uděláme posádku. Asi jo. Protože co jiného? Maximálně tyhle úrovně. Tohle nechci. Tohle. A nebo tohle. Můžeme verbovat běžně. A nebo tohle. Je fakt, že tady nejsou nikde. Mimochodem. Kanony máme zde, tak to je v pohodě. Zde bychom tak v tom případě mohli mít aspoň tohle. Tyhle ty. Jo, no tohle se vyprdneme, ale tohle bychom tady mít mohli. To je hezké. Bilbali tohle zatím upgradeovat nebudeme. Carcassonne jenom chceme to jet na maximum. Tady bychom chtěli, ale teďka se mi nechce úplně jako z hlediska finančního. Dobrá. Obřad.
Provedeme obřad. Ještě ne. Ještě není na našem území, ne? To se nepočítá naše území. Uvidíme, co udělá. A já jsem chtěl ještě naverbovat hrdinu, sakryš. Ještě hrdinu jsem chtěl. Už jsem to nestihl. Zapomněl jsem na to. Teď to prohraju. Oh. Pirátské útočiště. Kongresní pirátská banda nás požádala o přístup do některých našich zátok a je ochotná to zaplatit. Jo, to jsme měli vlastně. Počkej, už. Příjmy z... budou v pašarácké zátoky. Nemáme žádné, anebo pobít ty čokly. Pobijeme je. To vždycky zní ta možnost, jak, jako kdyby byla strašně jako negativní, jo? Kdyby nám měla přinést nějaké ještě negativní nějaké následky, ale ne. Žihde na Carcassonne. Tam nám když tak pomůže Penny Coquelin, ale pojedeme tam s tebou a s tebou samíku a to je ten trpajzlik. Gentleman Jenkins, ten má taky jenom 16, okay. Kde je Muletson? Muletson zmizel. Jo, tady už máme hlubinou stráž. Krásné. Ulala. Master. Tady to bude trvat dlouho. Pojďme dát i tohle. Jak je na tom tady posádka? Už by měla být úplně docela v pohodě. Jako není to špatný, není to špatný. Brione padne samozřejmě, kdyby na to zautočil. La, je to ona, on je ona, ale tohle by mělo být docela v pohodě a hlavně je tady ještě Penny, takže to by mělo být taky v pohodě. Takže si má úplně jako obyčejnou armádu, ale budíš. Spíš, kamaráde, s tebou teda vyrazíme na lov pokladů. Vy jste v dosahu, takže tam ještě nic stavět nebudu, ty jedeš a same s tebou co, hele kamaráde, že bys jsi vydal na plundrování, sám se vydat nemůžeš, to je právě ten problém, sám se nemůžeš vydat na plundrování ničeho, takže, no, možná tě stejně využiju, protože Aranesa bude nahánět, Penny bude držet pozici a ty bys mohl držet pozici v Bilbali, kdyby náhodou. Takže takhle. Technologie nová, výborně. Co si tady dáme? Pirátských pavčíků stráže, úroveň pro naverbování, recyklace, imunita vůči přirozeným ztrátám zbouří a útesů, to by se docela hodilo. Tohle je hezký, ale stojí to proslulost. Ulala. Jo, ono mi to přidá postavu mezi dostupné šlechtice a já pak můžu naverbovat. OK. Píří nákaza. Trupkové děsinící pro Meteany. Náklady na udržování, živené kolonáty na fokuté mrtvoly, sirény, hnící prometeany, dav střelců na hnících prometeanech, truchlové děsi, doba verbování, minus jeden trach. Ulala, to je docela dobrá podpora těch elitních jednotek. Co jsem tady ještě přeskočil, náklady na verbování šlechtice? Klidnější míření. Jestli těm zombíku tak netřese ruka, nebo co? Je to na dlouho, ale mně se to docela líbí. OK. Ještě jedno kolo dám. Hej, vylodění v Brione. Takže jedeme tam. Sam zůstane tady. My tam můžeme teoreticky zajet s Penny.
Ale tomuhle se neubráním, on má hodně elitní jednotky, ona. Problém je, že já bych tyhle jednotky měl taky vyměnit za ty elitní. Už. Jo. Potřeba obě armády. Takže počkáme si radši. Radši si počkáme. No a jo, tady peníze máme nějaký, ale... No, Bilbali už je to myslím, že bezpečný asi teďka to udělat. Tam je posádka dobrá, kdyby se tam náhodou něco strhlo. Plus je tam teďka sám, takže je asi v pohodě. A hradby tam máme, Sartosa, jak tady budeme mít to kol? Za 14 kol! To je doba, která je moc dlouhá, 2400 není mnoho, takže to zaplatíme. 10 kol. Tak to uděláme stejně asi. Investujeme. Jo. Kdo nám vylepil? Benny. Máme Benny. Počkej, ne, co? Jo, on se může hejbat, ne, že vylevlo. Už blbnu. Tak, on to někde tady, že jo? Okay. Jdem, vyrážíme. OK. Útok. Jeho armáda se skládá z čeho? Třikrát truchlivý děs, 4 nafouknutý mrtvoly. Prometání. Jak se jmenuje tahle z ta Srágora? Oživení okolo náti. A troška pěchoty. Dobrá, to bychom měli být schopni rozbombardovat. V pohodě. No jo, no. Vzhledem k tomu, že je to automatika, tak přišel o všechny ty... Jo, to nemusel přijít vůbec o to, ale budíš. Obsadil to, což mě trošku krká. Ještě bych se měl hlavně ale podívat na jich, jestli náhodou to není jenom... odvrácení pozornosti. Protože... dlouho jsme neviděli hrabě Noctila. A hrabě Noctilus by se třeba mohli někde objevit a zautočit, protože jsme přesunuli všechny armády nahoru, na sever, na naše severní nově nabitá území a naše jižní zátoky jsou nechráněny, tedy alespoň armádou s tom posádky. Kdyby bylo dobrý, kdyby na něj zautočil pirát. Jasně, Briony jsme ztratili, ok. Ne. Hrabě Noctilus zdá se být je nezvěstný, ztracen v boji. Mapa nám ukazuje, že to je tady, což je někde tady. Bude na těch ostrovech, co to je? Zvedá se z Mananovy klenby jako zub deroucí se na vodu, na svobodu, s chtivé tlamy. Ale špička tohoto tesáku by mohla být cennější než zlato. To je ten ostrov, ne? Zvedá se z Mananovy klenby. Mananova klenba je moře, ne? Braný jako zub deroucí se na svobodu, s chtivé tlamy. Tohle vypadá jako tlama. A to je jako zub. To je ten ostrov. OK. Tak. Aranesa. Soldspite. Přepneme už na normální. Mimochodem tamhle je brod. Dobrá, v pořádku. A vyrazíme k brodu s oběma armádami. Praise Manan! Můžeme překročit prod? Nemůžeme, ale můžeme se krásně přiblížit. Tak, problém je, že on vyrazí pak třeba na moře zase. To by mohl být lehce problém. Uvidíme, co udělá. To ale uvidíme až v příští epizodě. Dneska už toho bylo dost. Dneska už toho bylo hodně. No tady mám jednotky. Výborně. A my si zase podíváme za piráty někdy příště. Okay. Snad dorazíme tady v
flotilu hrůzy a dobijeme ten zbytek, ten hřbitov galeon, to by se docela hodilo. Porazíme nějakého tady piráta a možná se konečně zaměříme na Bretonce tady na jihu v pouštních zemích. Ale pro dnešek je to skutečně vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.